Takže na závěr já jsem Kingdink a vítejte u mého nového videa ze hry Terrarie. Takže dneska doděláme asi naší výpravu, zase se vydáme do jeskyně. Nevím co říkat. A víte, už nás to předhodilo do světa. Dobrý. Minule, když jsem docela narychlo končil, tak jsem ještě nadělal pár věcí. Sekundu, jestli můžu vyrobit nějakou část do brnění. Helmu. A to já nechci. Když jdeme na výpravu, vidíte, už to, no bože, to už tady bylo v minulém díle. Hop. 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 Už tady docela hodně stromů, což mě docela překvapilo. Offscreen jsem vůbec nehrál, až na to, že jsem vypalil ty suroviny. Takže se rychle se do toho pustíme. Wow. Je houba, mě se pro ní nechce chodit. Nějaký sunflowery, lépe řečeno slunečnice. Voda. To jak jsem nevěděl, že to tam není tolik hluboký. A tady je naše jeskyně. Půjdeme dál. Tudy jsme nešli předtím. Wow! To byla chyba. A náš další life krystal. Hop. Hop. Tak budu muset použít. Já nemám dřevo. Šel na výpravu bez dřeva. To není dobrý nápad. Hop. To byl to docela dobrý nápad sem nejít, protože tady nic není. Ten life crystal byl dobrý. Jo. Hop. Hop. Pozor. A já vidím silver. Sice vy asi nic neuvidíte. A vidíte, měl jsem pravdu, je tady. Hotovo. Je po něm. Tak jo, kopru zatím. Myslím, že mám takový pocit, že tady ještě jeden. To je jedno. Heal. Tohle toho kopru tady je. Takže dokopeme to.
Jdeme dál prozkoumávat. Wow. Takže co je tady? Tady byl vlastně ten houbový biom. A my se do něj vlastně musíme dokopat. Tamhle vidím pavučiny, to je dobrý znamení. Už se nám čas krátí. Takže za chvilku budeme muset končit tímto excelentním nálezem. Se tam budeme trochu kouknout. Nakopeme si nějaký zbytečný suroviny jménem kámen. Nemáš těchto potřebujeme hodně. Na tomhle biomu nesnáším kostlivce. Nevím, když jsem Terrarii hrál poprvé, jak jsem si myslel, že je to mimozemšťan, abych pravdu řekl. No a já se tady s váma rozloučím. Něco zebu toho kostlivce. Wow. To je co? Aha, oni vlastně na mě nemůžou. Au, tak můžou. Jo. Takže asi se s vámi budu muset loučit. Snipím tady. Já vím, že jsem noobák, že kempím, ale wow. No, sebereme si náš loot. A nějaký si k tomu přibereme. Je, teď se to seklo.